To nebyla ona, tam musí se Peťa Neplechu polepšit, tam pouští nějaký muzikanty z nějaké Afriky. To taky nebude. Taky ne. A to mu dodali hudbu hodně brzo a přesto to spístil. Loučí se s váma rebelky, mažoretky ze Zbraslavic a blízkého okolí. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I remember Cotton Eye Joe. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Rebelky vám předvedli Lautrnovou skladbu, s kterou prvně vystupovali na dětském karnevalu ve Zbraslavici. Několik málo slov právě
skupiny vznikly ke konci roku 2004, do konce roku 2008 vystupovali pod názvem Písklata.